Sociologický dopad nadměrné pasivní konzumace sportu způsobil, že lidé cestující v MHD chápou tento prostor jako své hřiště. A lidi venku na zastávce vnímají jako své protihráče. Negativním dopadem tohoto vnímání je pak snaha nedopustit, aby se cestující dostali z vozu MHD na zastávku a naopak. Tato pidinomálie má ještě variantu dveřníka překážkového, který fyzicky svým tělem brání jakémukoliv průniku z kterékoliv strany. Vážení cestující, nechte nejdříve lidi vystoupit a pak teprve nastupte. Udělejte alespoň pidi krůček pro lepší cestování v MHD.